Tak to vypadalo v šatně AZ těsně před začátkem dalšího utkání druhé hokejové ligy na domácím ledě. Tentokrát s vedoucím mužstvem Prostějova. Je třeba se pozbuzovat, semknout se, krátký střídání, opravdu být připraven na každý osobní souboj, pozor na to, ať se nikomu nic nestane. V obranném pásmu. A takto to vypadalo pak na ledě a téměř celých 60 minut stejně. Jasná převaha domácích hokejistů, ani náznak nějakého vyrovnaného průběhu a k tomu naprosto jednoznačná kanonáda na branku a potažmo do sítě prostějovských. Jen za první třetinu to bylo 5 přesných zásahů, postupně se trefili hned na začátku druhé minuty se štěstím Jan Kolařík, o chvíli později Antonín Pechanec a tentýž hráč na konci 8. minuty zvyšoval už na 3-0 pro AZ, když Vrbu v brance hosti vystřídal náhradní Vydržel. Do konce třetiny ještě Petr Prokop a Jan Vaneček upravili na 5-0. Obraz hry se nezměnil ani po přestávce. Michal Štefek a opět Jan Daneček a Jan Kolařík postupně zatížili konto prostějovských až na hrozivých 8-0. V závěru třetiny se sice hostům podařilo střelit alespoň čestný úspěch jako slabou náplast na jejich výkon. Třetí třetina se už spíše hrála z povinnosti. Góly už nepadaly, konec konců bylo jasně rozhodnuto. Až téměř v samém závěru utkání umožnili havířovští hokejisté divákům opět zakřičet si gól a dočkat se nejen vytoužené desítky, a to díky střelám Roberta Najdeka, Petra Prokopa a opět Roberta Najdeka, který chvíli před závěrečnou sirénou upravil na konečných 11-1 pro AZ, který se tímto vítězstvím opět vyhoupil do čela tabulky skupiny Východ druhé hokejové ligy. Dneska jsme se to užili, ale my jsme takový zápas, my jsme všechny zápasy se trápili, to už muselo přijít takové, že nám spadlo všechno, takže poté, pak už jsme si... Ale 11 gólů je přece jenom, 11 gólů. To je pro ně kruté, ale my jsme měli dobrý pohyb dneska, neměli šanci, ale je to pryč, už je to minulost. Takže dneska to byl pěkný nářez, 11 gólů tady snad ještě ani nebylo. No, tak víceméně se k tomu podepsal asi začátek utkání, kdy jsme hned v úvodu v krátkosti dali dvě branky. Po vystřídání golmanu je i ten druhý brankář nějak nepodržel, ale kluci hráli velice dobře, když si to dávali, šli tlakem do brány. Víceméně, co nám dneska letělo na branu, tak nám to tam spadlo a ten výsledek je takový, jaký je. No. A vyzdvihovat asi někoho by nebylo zrovna úplně fér. No, já si myslím, že celé mužstvo podalo výborný výkon, hledně hráli dobře dozadu. V zárodku zachytávali akce soupeře a přecházeli dobře do ofenzivy a prakticky tím tlakem do té brány ten mančaf přehráli a dali ty branky, které potřebovali. Takže jen tak dál? Tak to bude, no, další zápas ve Frýdku, tam určitě jedeme vyhrát a myslím si, že když to mužstvo bude zdravé, že nás zase nepřibudou nějací zranění hráči, takže budeme pokračovat v těch výsledcích, co jsme dneska předvedli. No.